Je to tady. Jenda zvládne nejen rodičovský příspěvek, ale nově i přídavek na dítě a příspěvek na bydlení. A to vše online z pohodlí vašeho domova. Využijte Jendu, klientskou zónu Ministerstva práce a sociálních věcí. Jak na to? Na webu jenda.mpsv.cz se přihlásíte prostřednictvím identity občana, tedy například přes bankovní identitu nebo mobilní klíč e-governmentu. Po přihlášení si vyberete příspěvek, o který máte zájem, a vyplníte jednoduchou žádost. Většina souvisejících dokumentů je automaticky dohledána skrze digitalizovanou státní správu. Vy nahrajete pouze několik nezbytných dokumentů, například vaše náklady na bydlení, a to jednoduše ve formě skenu nebo fotky. Po odeslání můžete v Jendovi také sledovat aktuální stav vaší žádosti a po jejím schválení řešit případné změny. Online si můžete upravovat třeba výši pobíraného rodičovského příspěvku nebo dokládat čtvrtletní příjmy pro další výplatu příspěvku na bydlení a přídavku na dítě. Jenda vám může ušetřit spoustu času a starostí. Využijte klientskou zónu Jenda už dnes a zažádejte si o příspěvky online. Nabídku služeb v Jendovi pro vás budeme i nadále rozšiřovat. Děkujeme.